Strana 25, cvičení 4, přečteme si zadání. Doplňte požadované údaje. Půl kilogramu je gramu. Tak tady musím z něčeho výjít. Musím výjít ze znalosti, že 1 celý kilogram rovná se tisíc gramů. Jo. Tisíc gramů. Takže půl, to zapíši zlomkem, půl kilogramu z tisíce, jedna polovina z tisíce rovná se tisíc děleno dvěma, a to se rovná 500. Takže půl kilogramu je 500 gramů. Čtvrt kilogramu, jedna čtvrtina, a zase z tisíce. Tak a vy už počítejte tisíc děleno čtyřmi, takže to je ano 250. Takže čtvrt kilogramu je 250 gramů. Tři čtvrtě. Tři čtvrtiny z tisíce. Takže to jsou třikrát jedna čtvrtina a to víme, že je 250. Takže to máme, chvíli počkám, vy už to víte. Ano, 750. Takže 3 čtvrtě kilogramu je 750 gramů. Kilogram má, no jasný, to jsme už tady psali na začátku. Tisíc gramů, no a teďka, co kdybyste si zkusili tunu kilogramy, půl tuny, kolik je kilogramů, čtvrt tuny. Tak si to vyzkoušejte, na chviličku přerušte a hned si to ukážeme. Tak z čeho jste vycházeli? No, samozřejmě z celé tuny. Takže jedna tuna. Kolik je to kilogramů? Tisíc. Takže to vlastně bylo obdobné. Takže půl z tisíce, víte, už tady jsme to počítali, předtím je 500, takže 500 kilogramů je půl tuny. No a čtvrt tuny, takže to je obdobné s tímhletím je 250 kg. Řešení. Prodíváme, máme správně. Tohle ty, tyhle ty převody, jestli půl čtvrt, kolik z tuny a z kilogramů, kolik to je gramů a tak dále, tak to je hodně důležité. To se v praxi hodně používá. To bylo dobře, že jsme si tohle to procvičili.